Jako další díl našeho seriálu Dogfightů vám dnes ukážeme souboj egyptského MiG-21 SMT proti izraelské Miráži 3. Jako v předchozích případech opět proti sobě poletí můj kamarád Onovo a slovenský youtuber Alfons, takže uvidíme, které z těchto dvou letadel je lepší a jestli se jednomu z těchto dvou hráčů podaří na druhého najít lepší taktiku. Tak chlapi letí na vstřícném kurzu jako vždycky. Propagační střelba, samozřejmě Onovo minul a teď Miráž se rychle dostává do střelecké pozice. Alfon se pokouší odpálit raketu, ale tentokrát to ještě Onovo vymanévroval. Ale jak vidíte, Miráž bez zapnutého raketového motoru už 21 trefuje a prokazuje, že bez toho raketového motoru výborně, a teď to bylo vidět, výborně manévruje. Takže teď už je to jenom o tom, jestli Onovo stačí vyskočit. Tak, začíná nám druhé kolo. Onovo s Alfonzem opět letí na vstřícném kurzu, Onovo se točí, tak a chlapi se míjejí. Onovo začal šikovně točit o něco dřív, aby se minuli už v otočce, a jak vidíte, díky tomu se dostal brzy do střelecké pozice, Alfons to trochu natahuje. První střelba vedle. A zdá se mi, že Alfons má zapnutý ten přídavný raketový motor. No, nicméně nestačil to vymanévrovat. Máme tady třetí kolo. Znovu vstřícný kurz, chlapi se míjej. Vidíte, že Miráž se to snaží přetáhnout do vertikály, ale SMTčku má poměrně rychlej motor. Teď tam byl jeden malý zásah. A Miráž opět ztrácí, ale zase je to head-on. A teď už těch zásahů bylo víc. Viděli jste, sice Miráž nehoří, ale nějaký zásahy dostala a určitě se bude hůř točit. Chlapi jdou do klasického kruhu těsně nad zemí. A Alfons se snaží uniknout se zapnutým raketovým přídavným raketovým motorem. Nicméně SMTčko má taky velice silný motor. Není to stejné jako BIS, ale i tak je to silný motor. Je to jeden z těch silnějších motorů na top týrech. A teď už to bylo definitivně, zabil Alfonzovi Onovo pilota. Tak a poslední souboj, chlapi se znova míjej. Onovo točí, Miráž taky. Otázka je, jestli Alfons opět zapnul ten přídavný raketový motor. Jak vidíte, Onovo se opět dostává dřív do střelecké pozice. Vypadá to, že bude moct odpalit raketu. Teď to bylo těsně. Nicméně raketa letí a vidíme krásný zásah. Takže viděli jste čtyři souboje MiGu 21 SMT, pilotovaného mým kamarádem Onovem, a proti němu Miráž 3, v které seděl slovenský youtuber Alfons. Odkaz na jeho kanál budete mít v popisku videa. Každopádně moc děkuji za sledování, viděli jste, že při vhodně zvolené taktice SMTčko
není bez šance ani proti tak výbornému letadlu, jako je trojková Miráž. Každopádně budu se s váma těšit příště, mějte se fajn.